městě Praze v platném znění. Dále je zákon o hlavním městě. Platný jednací řád zastupitelstva městské části ve znění úřadu číslo 9 ze dne 8.12.2021. Konstatuji, že celkový počet členů zastupitelstva pro volební období 2022-2026 byl podle paragrafu 88 odstavce písmeno 2e zákona o hlavním městě Praze stanoven na 35 členů a pro usnesení zastupitelstva městské části na 13 UZ 265 ze dne 8.6.2022. V tuto chvíli je přítomno 34 členů zastupitelstva, jeden člen zastupitelstva je omluven. Čili konstatuji, že zastupitelstvo je usnášení schopné, neboť je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva. Dále konstatuji, že podle paragrafu 90 zákona o hlavním městě Praze k přijetí usnesení nebo po volbě potřebný souhlas nadpoloviční většiny všech členů zastupitelstva, což v našem případě znamená, že pro přijetí usnesení je třeba 18 hlasů členů zastupitelstva a více. Upozorňuji, že průběh celého jednání a zasedání se pořizuje na zvukový záznam, proto je nezbytné, aby mluvčí, který bude mluvit, vždy hovořil do mikrofonu. Pokud někdo z členů zastupitelstva požaduje doslovný zápis svého příspěvku nebo připomínky, nech na to upozorní předem. V souladu s paragrafem 65 a 87 odstavce 3 zákona o hlavním městě Praze se z průběhu zápisu zasedání pořizuje zápis. Žádám, aby všichni členové zastupitelstva pečlivě vyplněli a odevzdali dokumenty, které máte na stole a dali je organizační a administrativnímu oddělení. Upozorňuji vás, že všechny změny osobních údajů, které vzniknou v průběhu funkčního období, abyste prosím neprodleně hlásili organizační a administrativnímu oddělení. Jedná se hlavně o změny kontaktních údajů. Dále upozorňuji, že během zasedání budou pořizovány vaše fotografie pro zveřejnění na internetových stránkách městské části Praha 13. Podrobnosti vám budou pracovnice organizační a administrativního oddělení. V tuto chvíli přikročíme ke složení slibu. Slib člena zastupitelstva proběhne podle paragrafu 50 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do ruky předsedajícího. Složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou, neslučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. Já jako dosluhující starosta budu skládat slib do rukou nejstaršího člena zastupitelstva městské části pana Zbyňka Pastrňáka. Takže v tuto chvíli poprosím pana tajemníka o řetěz. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svou funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů a budu se řídit ústavou a zákony České republiky. V tuto chvíli poprosím členy zastupitelstva, aby jednotlivě, jak je postupně budu číst, přistoupili k předsednickému stolu a pronesením slova slibuji, podáním ruky a svým podpisem složili členy zastupitelstva. Budu číst bez titulů, takže paní Barbora Bero. Bondarenková.
Slibuji. Michal Drábek. Vymová. Slibuji. Jana Horká. Václav Hrdlička. Adam Kopecký. Zuzana Kratochvílová, jo, to je omluvená, Tomáš Krejčí, slibuji. Iveta Kvapilová, Václav Mucela, Tomáš Murňák, Vojtěch Nitra, Lenka Pachmanová, Zbyněk Pastrňák, slibuji. Marcela Plesníková, slibuji. Pavel Podzemský, Petr Praus, Pavel Prokeš, slibuji. Jana Prosmanová,
Vojtěch Provazník. Slibuji. Šárka Skopalíková. Milada Staňková. Ludmila Tichá. Ivana Tohlová. Zdeněk Trmota. Milan Vávra. Michal Večeřílek. Karel Vítek. Rudolf Vejda. David Zelený. Slibuji. Petr Zeman. Josef Zobal. Slibuji. Nakonec David Vodráška. Slibuji. Konstatuji, že všichni přítomní členové členky zastupitelstva složili zákonem stanovenou slib a mohou se ujmout svého mandátu. V tuto chvíli prosím, abyste povstali za zní státní hymna.
Stanovený jednací řád vyžaduje ověření zápisu na zasedání nebo ze zasedání městské části zastupitelstva městské části práv 13. Ověření provádí členové zastupitelstva, dovolují si předložit návrh na dva ověřovatele, na podobě pana Zdeňka Pastrňáka a pana Tomáše Murňáka. Jsou nějaké protinávrhy, doplnění? Nevidím, čili po zaznění svého zvukového signálu budeme hlasovat o tomto návrhu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem by mělo být schválení programu, který jste dostali v tom doplněném programu o rozpočtové provizoriu městské části. Zeptám se, jestli má někdo návrh na změnu nebo doplnění programu. Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o programu, tak jak byl původně navržen radou. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, jeden se zdržel. Dále tedy podle schváleného programu bychom měli přikročit k navržení a volbám členů návrhového a volebního výboru. V souladu s jednacím řádem zvolíme mandátový výbor, který provede ověření platnosti mandátu, a dále návrhový a volební výbor, který zpracuje a vyhlásí výsledky voleb starosty, místo starostů, rady a výboru, případně vypracuje návrh usnesení. Podle jednacího řádu mě to by měl být mandátový výbor nejméně tříčlenný a jeho počet by měl být vždy lichý, obdobně to platí u návrhového a volebního výboru. Dovoluji si navrhnout, aby mandátový výbor pracoval ve složení předseda výboru pan Petr Praus, člen výboru pan Václav Hrdlička, další člen pan Milan Vávra. Tajemník výboru musí být někdo, kdo není členem zastupitelstva, čili navrhuju vedoucí legislativně právního odboru pana Michala Proška. Otevírám k tomuto rozpravu, jsou nějaké připomínky, návrhy, doplnění. Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o mandátovém výboru v tomto složení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dále návrhový výbor bych si dovolil, a volební výbor bych si dovolil navrhnout ve složení předseda výkomisu, členka Iveta Kvapilová, další člen pan Adam Kopecký, tajemníkem výboru opět vedoucí legislativně právního odboru pan Michal Prošek. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Kdo se nehlásí, budeme hlasovat o tomto návrhu, tak jak byl předložen. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji. Nyní prosím členy mandátového výboru, aby zaujali své místo u označeného stolu po mé levici. Poté přistoupíme k projednávání jednotlivých bodů schváleného programu. Mandátový a volební výbor následně zahájí činnost po práci mandátového výboru. V tuto chvíli bude probíhat ověření a potvrzení platnosti mandátu členů zastupitelstva. Ověření provede na základě paragrafu 46 a 53 zákona číslo 491/2001 o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění mandátový výbor na základě přezkoumání těchto dokumentů. Zápis o výsledku voleb do zastupitelstva obce ze dne 24.9.2022, podepsaný zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu. Osvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané registračním úřadem, čili prosím, aby členové mandátového výboru zahájili svou práci a postupně si abecedně volali členy zastupitelstva k ověření mandátu a následně ověřili výsledek. V tuto chvíli začíná pracovat mandátový výbor. Thank you.
Thank you.
Adam Kopecký. Zuzana Kratochvílová. Pan Tomáš Krejčí. Paní Iveta Kvapelová. Pan Václav Muncala. Pan Tomáš Murňák. Pan Vojtěch Nitra. Paní Lenka Pachmanová. Pan Zbyněk Pastrňák. Paní Marcela Plesníková. Pan Pavel Podzemský. Pan Pavel Prokeš. Paní Jana Prosmanová. Pan Vojtěch Provazník. Paní Šárka Skopalíková. Paní Milada Staňková. Paní Ludmila Tichá. Paní Ivana Todlová. Pan Michal Večeřílek.
pan Karel Vítek. Pan David Vodráška. Pan Rudolf Vejda. Pan David Zelený. Členů zastupitelstva, a to na základě zápisu o výsledku voleb ze dne 24. září 2022, podepsaného zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu a na základě osvědčení o zvolení vydaných registračním úřadem. Mandátový výbor potvrzuje mandát přítomnému počtu členů zastupitelstva městské části Praha 13, což je 34. Děkuji. Takže já děkuji členům mandátového výboru, mohu se odebrat zpět na svá místa. A dříve, než přistoupíme k dalšímu bodu programu, tak bych požádal, aby členové návrhového a volebního výboru zaujali místa tam, kde byl doteď výbor mandátový. Vezměte si sebou kartičky a hlasovací místo mohli zasunout do hlasovacích zařízení a mohli hlasovat ze svého místa do návrhového a volebního výboru. Pozvánku navrhuji, aby zastupitelstvo přijalo usnesení, že schvaluje volební řád, nicméně dovolím si malé doplnění, aby v bodě římská 1, arabská 4 bylo ještě doplněno, že to představení, případné představení kandidáta na jednotlivé funkce proběhne v časovém limitu 3 minuty, je to stejně jako diskuzní příspěvek v řádném jednacím řádu zastupitelstva, je to jenom upřesnění. Otevírám rozpravu volebního řádu. Rozpravu, ano, pan zastupitel Temota. Dámy a pánové, ještě jednou dobrý den. My cítíme jako svůj povinnost
podat trošku malý pozměňovací návrh k tomu, poněvadž hlasování aklamací tak důležitým funkcím, jako je starosta, místo starosta a členové rady, tak je to poněkud nestandardní a my máme ten názor, že pokud má někdo volit bez tlaku a demokraticky, takže je mnohem lepší forma tajné hlasování. A navíc tajné hlasování je trošku zábavnější, protože je to poněkud napínavější. Takže bychom si dovolili dát pozměňovací návrh k těm příslušným bodům volebního řádu, a sice místo hlasování aklamací dát tam tajným hlasováním. Máme připravený návrh pro návrhovou volební komisi, pro návrhový volební výbor, takže s dovolením panu starosty, jestli bychom jim to mohli předložit a dát jako návrh. Samozřejmě je to hlasovatelný návrh, prosím o předložení návrhovému výboru, který přečte návrh usnesení. A o něm budeme hlasovat. Hlasuje se vždy v opačném pořadí, jak byly návrhy podány. Je ještě nějaký pozměňovací návrh nebo návrh na doplnění? Takže není žádný další návrh, čili zde je hlasovatelný návrh, aby všechny volby podle volebního řádu probíhaly volbou tajnou, s čímž já jako předsedající se nestotožňuji, budeme hlasovat. Kdo je prosím? Po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím? Pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 5, proti 25, zdrželi se 4. Návrh nebyl přijat, v tuto chvíli bychom hlasovali po návrhu s tím doplněním představení v časovém limitu 3 minuty. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 4, čili volební řád byl přijat a budeme pokračovat podle volebního řádu. Čili já v tuto chvíli bych požádal jednotlivé zastupitele, případně mluvčí volebních stran, frakcí a uskupení, aby nejprve ústně oznámili jméno svého kandidáta na funkci starosty městské části, aby vyplnili předložený formulář návrhu kandidátů, pokud tak již neučinili, a poté jej předali předsedovi volebního výboru. A já bych předal v tuto chvíli slovo předsedovi volebního výboru, který nás provede touto procedurou. Máte slovo, pane předsedo. Tak, dobré dopoledne. Tak za koalici je tady návrh na jméno David Vodráška. Má ještě někdo návrh? Nevidím, to znamená v současné době návrhy uzavírám a máme jednoho kandidáta, a to je David Vodráška. Já se ho zeptám, zdali kandidaturu přijímá. Děkuji, kandidaturu přijímám. Nebudu se dlouze představovat, pravděpodobně většina z vás nezná. Myslím si, že úloha starosty je zejména snažit se stmelovat, byť to není úplně jednoduché, protože tým, který pracuje ve prospěch městské části Praha 13, tak byť si někdy nemusíme ve všem rozumět, tak starosta by měl být spíš trošku podnikový psycholog, než nějaký člověk, který trvá jenom na nějakých svých zásadních proklamacích. Doufám, že se mi podaří vás přesvědčit o tom, že i po těch 20 letech stále mohu mít tak na bránu, ale protože ty věci, které dělám a dělám s týmem lidí a s vámi zastupiteli, tak že má smysl a že je ku prospěchu Prahy 13, byť to někdy někomu z vás tak úplně připadat nemusí. Takže děkuji a s pokorou přijímám. Takže můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro?
Takže pro 19 a přiznám se, že jsem ten zbytek už tam nezaregistroval. Ale pan doktor, gratuluju ke zvolení panu starostovi Davidu Vondráškovi. Ale i další zastupitelstv lépe poznáme, že se podaří některé z vás přesvědčit o tom, že můžeme rozumně spolupracovat. Děkuji a v tuto chvíli bychom přišli k dalšímu bodu programu, to je volba místostarostů. V tuto chvíli bychom stanovili počet místostarostů. Zákon to přesně nestanoví a ne. Nijak neřeší, já si dovolím předložit za koalici návrh, aby městskou část zastupovali 4 místostarostové. Jsou nějaké další návrhy, protinávrhy, úpravy? Nevidím, končím rozpravu, budeme hlasovat po zazmění zvukového signálu o tomto počtu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 25, proti 2, zdrželo se 7. Návrh byl přijat, takže za okamžik předám opět slovo na řízení voleb předsedovi volebního výboru, aby se ujal voleb místostarostů, a to pro následující kompetence, které bychom měli následně ustanovit. A to by byla oblast školství a životního prostředí, dále oblast bytové politiky, správcovských firm a dopravy, další místostarosta, oblast majetku, investic, kultury, tělovýchovné a spolkové činnosti, a další místostarosta v oblast územního rozvoje a informatiky. Žádám jednotlivé zástupce volebních stran koalice, aby nejprve ústně oznámili jméno svých kandidátů na funkci místostarostů, aby vyplnili předložený formulář návrhu kandidátů a poté ji předali předsedovi volebního výboru. V tuto chvíli mu předávám slovo. Takže za koalici máme 4 jména. První je David Zelený.
druhý je Petr Zeman. To je Marcela Bresníková. A Ivana Torlová. Ještě někdo má nějaký návrh na místo starosty městské části? Nevidím, takže pokud ne, takže uzavírám návrhy a zeptám se Davida Zeleného, zdali s kandidaturou souhlasí. Dobrý den, dámy a pánové, já samozřejmě s kandidaturou souhlasím a chtěl bych se jí nadále věnovat dopravy, zejména, protože jak všichni víme, doprava je velmi klíčová tady na Praze 13, je spojena s problémy s parkováním a podobnými věcmi, takže bych to chtěl i nadále žádat, že to řeší. Děkuji. Petr Zeman. Já děkuji za důvěru, s pokorou přijímám a rád bych se věnoval ale problematice majetku investic, ale zejména i společenské činnosti, to znamená sportu a kultuře, protože v dnešní obtížné době je potřeba se věnovat i těmto věcem a doufám, že spolupráce dalšího zastupitelstva bude dělaná. Děkuji a přijímám. Marcela Bresníková. Vážený pane starosto, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, s pokorou tuto nominaci přijímám a slibuji, že budu i nadále pokračovat ve své práci ve prospěch našich obyvatel Prahy 13. A jako kompetence moje srdeční je samozřejmě školství a životní prostředí. Takže děkuji za důvěru a žádám vás tedy o moji podporu na tuto pozici. Děkuji. A Ivana Torlová. Dobré dopoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já přijímám s pokorou a děkuji za tuto nominaci. Ve funkci místostarostky bych se ráda věnovala problematice územního rozvoje a informatiky a budu rozhodně dbát na vyvážený přístup a hledání podniků společných zájmů obce, veřejnosti a stavebníků. Víme, že dobré město je vždy výsledkem dobrého urbanismu a kvalitně načasové urbanistické řešení toho našeho jihozápadního města patří velkým přednostem naší městské části. A proto bych ráda usilovala o to, aby stavební záměry vhodně doplňovaly stávající urbanistickou strukturu. Děkuji vám tímto za vaše nominaci a prosím vás o svoji podporu. Děkuji. Tak, děkuji, takže přistoupíme k volbě. První je David Zelený. Kdo je prosím pro? Takže pro 20, proti 7. Zdrželo se 7, pan místostarosta David Zelený byl zvolený. Gratuluji. Nyní přistoupíme k volbě Petra Zemana. Opět, kdo je prosím pro? Proti, zdrželo. Proti 8, zdrželo se 6, pan Petr Zeman byl zvolený místostarostou městské části. Nyní Marcela Plesníková, kde je prosím pro?
23 pro, 5 proti, 6 se zdrželo. Paní Marcela Vesníková byla zvolena místostarostkou městské části Brna 13. A poslední Ivana Podlová. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel. Takže pro 21, proti 2, zdrželo se 11. Paní Ivana Podlová byla zvolena místostarostkou městské části. Takže děkuji návrhovému a volebnímu výboru. Zrekapituluji, že Marcela Plesníková byla zvolena místostarostkou pro oblast školství a životního prostředí, pan David Zelený pro oblast bytové politiky, správcovstvo, krem a dopravy, pan místostarosta Zeman pro oblast majetku, investic, kultury, tělovýchovné a sportovní činnosti, paní Jana Toulová pro územní rozvoj a informatiku. Jenom si poprosím vás procedurálně doplnit, abych se moc neflákal, tak jsem zapomněl říct svoje kompetence, takže by bylo dobré doplnit kompetence starosty. To je kompetence vyplývající ze zákona, strategický rozvoj obce, finance, legislativu a sociální oblast. O tomto bych pro forma ještě poprosil, abychom hlasovali. Není to volba, je to určitý kompetencí, či nemohu tohoto hlasování uskutečnit tím prostřednictvím nebo pod mým vedením. Takže kdo je prosím pro takto určené kompetence pro starostu po zaznění zvukového signálu? Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 10. Děkuji. Dalším bodem je stanovení počtu členů Rady městské části. Počet členů Rady je v souladu s paragrafem 95 odstavce 1 zákona 131/2000 Sbírky o hlavním městě Praze. Počtu 5 až 9 členů při našem počtu obyvatel. Na základě zkušenosti z minulých let navrhuji, aby pracovala rada nadále 9 člena, tak jako v minulosti. Otevírám rozpravu, jsou nějaké připomínky, návrhy nebo doplnění počtu? Nevidím, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu o počtu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 23, proti 2, zdrželo se 9. Čili vzhledem k tomu, že 5 členů rady už bylo zvoleno, to je starosta a 4 místostarostové, takže zbývá dovolit další 4 radní, proto žádám, aby byly předloženy předsedovi volebního výboru návrhy na radní městské části. Takže koalice navrhuje Michal Drábek. Zbyněk Pastrňák. Petr Braus. A Josef Zoval. Ptám se, jestli jsou ještě nějaké návrhy na členy rady městské části. Nevidím, takže končím návrhy. A zeptám se pana Michala Drábka, zdali s nominací souhlasí. Dobrý den, dámy a pánové, já samozřejmě nominaci přijímám, jinak stejně jako v předchozí dvou období bych se zejména věnoval oblasti dotačních titulů, informatiky, digitalizace a v poslední období jsem se věnoval rovněž dostupnému družstvenému bydlení, který bych také rád pokračoval. Zbyněk Pastrňák. Dobrý den, vážené kolegyně, paní kolegové, já samozřejmě nominaci přijímám a rád bych se tady věnoval tomu času, čemu se tady věnuji již několik desetiletí, což všichni víme. Děkuji. Petr Braus.
Děkuji za nominaci, nominaci přijímám. Já nastupuji vlastně čtvrté volební období tady. V funkci radního bych se rád orientoval na dopravu, které jsem se věnoval již předchozí tři volební období, protože to je klíčové téma naší městské části. Mojí srdeční záležitostí je školství, které vyplývá vlastně z titulu mé profese. Děkuji za podporu. A Josef Zobal. Dobrý den, vážení kolegové, kolegyně. Nominaci souhlasím a jako předchozí období bych se rád věnoval dopravě, bezpečnosti, případně rozsvět. Takže přistoupíme k volbě. První je Michal Trábek. Kdo je pro, proti, zdržel? Pro 19, proti 6, zdrželo se 9. Pan Michal Drábek byl zvolen radní městské části. Gratuluji. Následuje volba Zbyňka Pastrňáka. Kdo je pro, proti, zdržel? Pro 19, proti 8, zdrželo se 7. Zbyněk Pastrňák byl zvolen radní městské části. Gratuluji. Následuje volba Petra Prauze. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 22, proti 1, zdrželo se 11. Pan Petr Prauz byl zvolen radní městské části. Gratuluji. A nyní poslední je Josef Zobal. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 19, proti 4, zdrželo se 11. A pan Josef Zobal byl zvoleným radní městské části. Gratuluji. Tak, děkuji. V tuto chvíli bychom přikročili podle programu ustanovení ve konci čtení rady městské části. Navrhuji, abychom pro jednoho člena konkrétního zvolili oblasti jeho kompetencí, a to pro pana Michala Drábka, radní pro digitalizaci a dotační tituly a podporu bydlení. Jsou ještě nějaké jiné návrhy? Nevidím, budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat o těchto kompetencích pro pana radního Drábka. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel? Pro 21, nikdo proti, zdrželo se 13. Děkuji. Dalším bodem podle programu je ustavení výboru zastupitelstva městské části s tím, že podle zákona o hlavním městě Praze stanoví v paragrafu 100 odstavec 2, že kontrolní, že zastupitelstvo městské části zřizuje vždy výbor finanční a výbor kontrolní. Počet členů těchto výborů musí být vždy lichý. Předsedové těchto výborů se volí dle paragrafu 77 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze s tím, že jimi nemůže být starosta, místostarosta, tajemník úřadu ani osoba zabezpečující rozpočet a účetní práce dle paragrafu 78 odstavec 3 zákona o hlavním městě Praze. Počet členů musí být vždy lichý, tajemník je volen z řad zaměstnanců úřadu. Předsedy a členy ostatních výborů, které zastupitelstvo zřizuje jako poradní orgán pro jednotlivé úseky své činnosti, podle paragrafu 77 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze, tajemník výboru z řad zaměstnanců městské části zařazený do úřadu městské části. Čili dovolím si navrhnout celkový počet 9 výborů, a to výboru finančního, který je ze zákona, výboru kontrolního, který je ze zákona, a dále výboru majetkového, výboru pro agendu 21, výboru pro dopravu a bezpečnost, výboru pro životní prostředí,
výboru pro evropské fondy a informatiku, výboru sociálního a výboru pro výchovu a vzdělávání. Počet výborů i zaměření je stejné jako v minulém volebním období. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, a do které je přihlášen pan zastupitel Morňák. Dobrý den. Já bych chtěl ještě doplnit tento seznam výborů, ale o výbor pro územní rozvoj, který jsme jehož zřízení, jelikož transformace z komise pro územní rozvoj, která je vlastně primárně neveřejná, tak její transformaci na výbor, který by mohl být veřejný, jsme vlastně měli i programu. Víme, že to tady trápí obyvatelstvo, ta výstavba, a myslím si, že mají právo na to, na informace o té výstavbě. Tak navrhuji zřízení tohoto výboru. Děkuji, to je hlasovatelný návrh. Dále paní zastupitelka Bero. Dobrý den, já bych chtěla navrhnout výbor pro kulturu, protože tady máme krásný kulturní dům online, velkou rekonstrukci a staré kino a podle nás se nevyužívají tak, jak by mohly a jak to bylo v minulosti. Děkuji. Děkuji, opět hlasovatelný návrh o kulturním výboru. Čili v tuto chvíli odzadu bychom hlasovali, návrhy máme, takže bychom nejdříve hlasovali o výboru kulturní, jestli bude řízen o výboru pro územní rozvoj, a potom o návrhu koaličním o zřízení těch výborů podle původního návrhu. Takže v tuto chvíli bychom hlasovali, kdo je pro zřízení kulturního výboru, já se nestotožňuji. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 14, proti 13, 6 se zdrželo, nehlasoval jen, návrh nebyl přijat. Dále návrh na zřízení výboru pro územní rozvoj, taktéž nestotožňuji se, ale budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 15, proti 6, zdrželo se 13, návrh nebyl přijat. Čili bychom hlasovali o původním návrhu zřízení těch 9 výborů, které byly původně navrženy. Budeme hlasovat podle zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 25, proti 1, zdrželo se 8, čili takto byly ustanoveny výbory, s tím, že souhlasím s plánovaným programem, navrhuji, abychom zvolili kompletní složení finančního výboru, kontrolního výboru a dále předsedy a místopředsedy a tajemníky ostatních zřízených výborů. To mimo jiné z toho důvodu, že ty další výbory bychom rádi, aby byl vytvořen prostor k politickým jednáním i mezi koalicí a opozicí, ohledně případného obsazení jednotlivých výborů, ale ty výbory kontrolní a finanční je třeba ustanovit již dnes. Čili přikročili bychom k hlasování o počtu členů finančního a kontrolního výboru, včetně předsedy a místopředsedy, tajemník se do toho nestavuje. Návrh koaliční je počet členů finančního výboru 5 a počet členů kontrolního výboru taktéž 5. Otevírám rozpravu k počtu členů těchto dvou výborů. Pan zastupitel Nitra, poté paní zastupitelka Bondarenková. Dobrý den, já navrhuji u kontrolního výboru počet členů 7, tak aby byly zastoupeny všechny demokratické strany. Děkuji. Děkuji, hlasovatelný návrh. A paní zastupitelka Bondarenková. Dobrý den, já mám v podstatě identický návrh také, aby tam bylo 7 členů toho výboru kontrolního i finančního. Takže, jestli tomu dobře rozumím, u pana zastupitele Nitry byl požadavek na kontrolní výbor 7 členů a u vás je na kontrolní i finanční 7 členů. Říkám to správně. Děkuji. Pan zastupitel Tramonta.
Já bych ještě chtěl říct tomu počtu členů, že tam, když potom třeba projednáváme rozpočet, tak jsou tam ty sumy agregátní, někdo tam rozepsal po kapitolách. A pokud by každá strana má zastoupení finančního výboru, tak samozřejmě potom je to zbytečné. Jinak asi by bylo dobré potom to rozepisovat, aby tady byly strany, které nebudou třeba v finančním výboru mít žádné zastoupení. Děkuji. Tak zaznamenal jsem dva protinávrhy hlasovatelné. Jeden je, aby počet členů kontrolního výboru měl 7 členů. Budeme o něm hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím, pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 16 členů, proti 8, zdrželo se 10. Paní Dymová se hlásí. Prosím, oprava, hlasovala jste proti, a byla jste, teda hlasovala jste pro, ale byla jste proti? Jo, proti, takže poprosím do zápisu o upravení. A dále bylo navrženo tedy, protože už je nadbytečné hlasovat o tomto konkrétním kontrolním výboru znovu, že teď budeme hlasovat o návrhu počet členů finančního výboru na 7, jak byl proti návrh, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Tak prosím, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 15, proti 7, zdrželo se 12, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli budeme hlasovat o počtu členů finančního výboru a kontrolního výboru v jednom hlasování na počet 5. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, proti 8, zdrželo se 6. Děkuji. V tuto chvíli bychom přistoupili k volbě předsedy finančního výboru, proto bych poprosil zase jednotlivé zástupce volebních stran a koalice by nejprve ústně oznámili jméno svého kandidáta na funkci předsedy finančního výboru, vyplnili formulář, předali předsedovi výboru volebního a toto chvíli tedy předává slovo předsedovi volebního výboru. Dobrý den, tak za koalici kandidát na předsedu finančního výboru je Zbyněk Pastrňák. Má ještě někdo jiný návrh? Takže návrhy uzavírám. Ptám se pana Zbyňka Pastrňáka, zda přijímá nominaci. Ano, přijímám. Děkuji, můžeme přistoupit k volbě. Kdo je pro, proti, zdržel? Pro 20, proti 9, zdrželo se 5. Pan Zbyněk Pastrňák byl zvolen předsedou finančního výboru. Gratuluji. Nyní přistoupíme k volbě místopředsedy finančního výboru. Za koalici je to Michal Drábek. Má ještě někdo jiný podnět, jiný jméno? Nemá, takže uzavírám návrhy a ptám se Michala Drábka, zdali nominaci přijímá. Děkuji, stejně jako předchozí dvě období nominaci přijímám. Výborně, takže můžeme přijít hlasování. Kde je prosím pro, proti, zdržel? Pro 21, proti 5, zdrželo se 8. Takže gratuluji a pan Michal Drábek byl zvolen místopředsedou finančního výboru. A nyní máme návrhy na členy finančního výboru.
Za koalici je to Vít Bobisud. Kateřina Helikarová. A Václav Kucala. Ptám se, jsou ještě jiné návrhy z pléna. Nevidím, takže uzavírám návrhy. Já samozřejmě kandidaturu přijímám, děkuji. Paní Kateřina Helikarová poslala písemný souhlas s tím, že souhlasí s nominací. A Václav Kucala, prosím. Si přijímám. Výborně. Takže teď budeme hlasovat o všech, protože mám jenom tři kandidáty o třech, tak mi dovolte, abych navrhl hlasovat o všech třech najednou aklamací, takže toto musíme schválit. Takže mi dovolte, že bychom si odsouhlasili to, že budeme schválovat všechny tři najednou. Takže kdo je prosím pro? Pro, 6 proti, 2 se zdrželi, kde nehlasoval, takže budeme hlasovat o všech třech jménech najednou. Tak, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, 5 proti a 4 se zdrželi. Takže všichni tři byli zvoleni členy finančního výboru, to znamená Výpobysud, Kateřina Hrykarová i Václav Mucala. Gratuluji. Tak nyní přistoupíme k volbě tajemníka finančního výboru a za koalici Jaroslav Mareš. Má ještě někdo jiný návrh? Návrhy uzavírám, budeme hlasovat. A ptám se pana Mareše, zdali přijímá. Jo, nemůže, ano, ne, ano. Takže kdo je pro? Pro, 1 proti, 5 se zdrželo. Takže paní tajemníku gratuluju funkci tajemníka finančního výboru. Teď přistoupíme k volbě předsedy kontrolního výboru. Takže za koalici je to Tomáš Burňák. Je ještě jiný návrh? Nevidím, takže nominaci uzavírám. Tam se Tomáše Burňáka zdali souhlasí s nominací. Ano, přijímám kandidatu. Výborně, budeme hlasovat. Ano, budeme hlasovat, takže kdo je pro, proti, zdržel? Takže pro 32, proti 0, zdrželi se 2. Takže pan Tomáš Burňák byl zvolen předsedou kontrolního výboru zastupitelstva. Gratuluju. Přistoupíme k volbě místo předsedy kontrolního výboru. Koalice navrhuje Michala Drábka. Má ještě někdo jiný návrh? Nevidím, tak návrhy ukončuji. A přistoupíme k volbě. Kde prosím pro, proti, zdržel? Takže pro 25, proti 3, zdrželo se 6. Takže Michal Drábek byl zvolený místopředsedou kontrolního výboru. Gratuluju.
nyní přistoupíme k volbě členů kontrolního výboru. Koalice navrhuje Ludmila Tichá. Petr Braus. Vojtěch Provazník. A vidím, kde se hlásí pan kolega Nitra, takže prosím. My navrhujeme jenom Prosmanovou za členku kontrolního výboru. Jana Prosmanová. Jana Prosmanová, dobře. Tak ještě nějaký návrh nemáme. Takže dobře, uzavírám návrhy. Na tři místa máme čtyři kandidáty, takže začneme odzadu volbou. Já si dovolením stanu. Takže první se ptá Jany. Pan zastupitel Trmota se ještě hlásí a pan zastupitel Zemský poté. My navrhujeme jako členku kontrolního výboru Vladimíru Podnarkovou. Ještě někdo nějaký návrh, návrhy uzavírám a tam se Pavla Podzemského s nominací souhlasí. Souhlasím. Vladimíra Bondarenková. Souhlasím. Ano. Jana Grossmanová. S pokorou přijímám nominaci a prosím o podporu. Vojtěch Provazník. Děkuji, přijímám. Petr Braus. Děkuji, přijímám. A Michal Drábe, Ludmila Tichá. Přijímám, děkuji. Výborně, takže budeme hlasovat odzadu. Takže první volba je Pavel Podzemský. Kdo je pro, proti, zdržel. Takže pro 15, proti 12, zdrželo se 7, takže pan Pavel Podzemský nebyl zvolen členem kontrolního výboru. Vladimíra Bondarenková. Kdo je pro, proti, zdržel. Takže pro 10, zdrželo se 22, také Vladimíra Bondarenková nebyla zvolena členkou kontrolního výboru. Jana. Jo, 24 se zdrželo, ano. Jana Frosmanová. Prosmanová. Takže kdo je pro, proti, zdržel? Pro 15, proti 3, zdrželo se 16. Takže ani Jana Prosmanová nebyla zvolena členkou kontrolního výboru. Následuje Vojtěch Provazník. Kdo je pro, proti, zdržel?
Pro 26, proti 1, zdrželo se 7, takže Petr Prout byl zvolen členem kontrolního výboru, takže gratuluji. Pardon, pojďte pro vás, už jsem otádek več. Tak, nyní následuje Petr Prout. Kdo je pro? Proti zdržel? Pro 30, zdrželo se 4, to znamená, Petr Prout byl zvolen členem kontrolního výboru. Gratuluju. A následuje Ludmila Tichá. Kdo je pro, kdo je proti, zdržel? Pro 26, proti 2, zdrželo se 6, takže Ludmila Tichá byla zvolená členkou kontrolního výboru. Gratuluji. No a nyní přistoupíme k volbě tajemníka kontrolního výboru. Za koalice navrhuje Martina Šmída. Tak, ještě nějaký návrh? Zavírám a přistoupíme k volbě. Takže kdo je pro, proti zdržel? Tak, Martin Šmíd byl zvolen 32 hlasy a zdrželi se 2, takže byl zvoleným tajemníkem kontrolního výboru. Gratuluji. Tak já děkuji, pane předsedo. V tuto chvíli máme zvolený kontrolní a finanční výbor a měli bychom přikročit k volbám předsedů, místopředsedů a tajemníků řízených výborů, které jsme zřídili tím předešlým hlasováním nebo jedním z předešlých hlasování, s tím, že volby předsedů, místopředsedů a tajemníků výborů proběhnou stejně jako volba předsedy a tajemníka finančního a kontrolního výboru. Čili v tuto chvíli bych požádal zástupce volební strany a koalice, aby nejprve ústně a následně písemně oznámil jména svých kandidátů na funkci předsedů, místopředsedů a tajemníků ostatních výborů a předal jeho předsedovi volebního výboru. A já poprosil bych pana předsedu volebního výboru, aby nás provedl hlasování o těchto jednotlivých výborech. Děkuji. Takže přistoupíme k prvnímu výboru, a to je majetkový výbor. Zde koalice navrhuje předsedkyni Ivetu Kvapilovou. Má ještě někdo další návrh? Návrhy uzavírám. A můžeme přistoupit k volbě. Kdo je prosím pro? Pro 25, proti 2, zdrželo se 6. A ještě se pro formu zdržím, zeptám paní předsedkyně, jestli přijímá nominaci. Takže zastupitelstvo já samozřejmě přijímám, děkuji. Tak, přistoupíme k volbě místopředsedy majetkového výboru. Koalice navrhuje Ludmilu Tichou. Má ještě nějaký jiný návrh? Návrh je uzavírám. Zeptám se Ludmily Tichý, zdali nominaci přijímá. Ano, děkuji, nominaci přijímá. Tak, přistoupíme k hlasování. Kde prosím pro, proti zdržel. Pro 25, proti 2, zdrželo se 7. Takže Ludmila Tichá byla zvolena místopředsedkyní majetkového výboru. Gratuluji. A nyní přistoupíme k volbě tajemníka výboru. Koalice navrhuje Martina Schürera. Martin Schürer.
Jo, Martina Šíre, pardon, já se omlouvám. Ptám se, je ještě jiný návrh, tak ukončuji návrhy a přistoupíme k hlasování. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 25, zdrželo se 9. Martina Šírer byla zvolena tajemnicí majetkového výboru. Následuje volba předsedy, místopředsedy a tajemníka sociálního výboru. Zde koalice navrhuje za předsedu Petru Dymlovou. Je ještě jiný návrh? Návrh je uzavírám, budeme hlasovat. Jo a přijímá. Matečné hlasování, jenom se zeptám, jestli paní Dymlová přijímá. Ano, přijímám, děkuji. Ano, a teď budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Takže pro 25, proti 4, drželo se 5, takže paní Petra Dymlová se stala předsedkyní sociálního výboru. Gratuluju. Nyní budeme volit místopředsedu sociálního výboru a tam je Milena Staňková za koalici. Tam se zdali Milena Staňková souhlasí s nominací? Ano, s nominací souhlasím. Výborně, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Zdrželo se 9. Paní Milena Staňková byla zvolena místopředsedkyní sociálního výboru. Gratuluji. A nyní přistoupíme k volbě tajemníka výboru. Koalice navrhuje Blanku Vildovou. Má ještě někdo jiný názor, nebo má někdo? Nominaci končím a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Pro 25, zdrželo se 9, takže Blanka Vildová byla zvolena tajemnicí sociálního výboru. Nyní budeme volit předsedu, místopředsedu a tajemníka výboru pro agendu 21. Koalice navrhuje Víta Bobisuda. Je ještě jiný kandidát? Nevidím, takže nominaci uzavírám. Já díky kandidaturu přijímám. A můžeme přistoupit k volbě. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Takže pro 25, proti 1, zdrželo se 7, takže vám děkuju za důvěru.
Místopředsedkyní výboru a koalice navrhuje Ivetu Kvapilovou. Je ještě jiná nominace? Není, takže uzavírám nominace. Tam se Ivety Kvapilové zdali přijímá. Děkuji, přijímám. Takže přistoupíme k hlasování. Pro 27, zdrželo se 7, takže gratuluju paní Ivetě Kvapilové po funkci místopředsedkyně agendy 21. Tajemníkem agendy koalice navrhuje Hanku Anu Zelenkovou. Je ještě jiná nominace? Končím nominace. Přistoupíme k hlasování. Kdo je prosím pro? Sice 2 pro, zdrželi se 2, takže paní Hana Zelenková byla zvolena tajemníkem agendy 21. Tak. Nyní přistoupíme k volbě předsedy, místopředsedy a tajemníka výboru pro dopravu a bezpečnost. Koalice navrhuje za předsedu Josefa Zobala. Jsou ještě jiné nominace? Nevidím, takže nominace uzavírám. Zeptám se pana Josefa Zobala, za nominaci přijímá. Ano, přijímám. Můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Takže pro 26, zdrželo se 8. Takže pan Josef Zobal byl zvolený předsedou výboru pro dopravu a bezpečnost. Budeme volit místopředsedu. Zde koalice navrhuje Petra Prauze. Jsou ještě jiné nominace? Uzavírá nominace. Zeptám se Petra Prauze, zda přijímá nominaci. Děkuji, přijímá. Můžeme přistoupit k volbě. Kde je prosím pro? Pro 30, zdrželi se 4, takže Petr Prauz byl zvolen místopředsedou výboru pro dopravu a bezpečnost. Gratuluji. A nyní tajemník za koalici Lucie Maurerová. Přistoupíme k volbě. Kdo je pro? Přistoupíme k volbě, ale jo. Kdo je pro, proti, zdržel? Pro 32, 2 se zdrželi, takže gratuluji. Přistoupíme k volbě předsedy, místopředsedy a tajemníka výboru pro evropské fondy a IT. Zde koalice navrhuje za předsedu Vojtěch Provazník. Jsou ještě jiné nominace? Nominace uzavírám. Zeptám se Vojtěcha Provazníka, zda je přijímá. Přijímám a děkuji. Výborně. Můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je prosím pro?
pro 26, zdrželo se 8, takže pan Vojtěch Provazný byl zvolen předsedou výboru pro evropské fondy a IT. Gratuluji. Budeme volit místopředsedu, zde koalice navrhuje Josef Zobal. Jsou ještě jiné nominace? Nominace uzavírám. A ptám se pana Josefa Zobala, zda souhlasí s nominací? Ano, souhlasím. Takže přistoupíme k volbě. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Takže pro 25, zdrželo se 9. Pan Josef Zobal byl zvolen místopředsedou výboru pro evropské fondy a IT. Gratuluji. Přistoupíme k volbě tajemníka. Tajemníkem komise Martin Šmíd. Výboru. Takže kdo je pro? Budeme hlasovat. Proti, zdržel? Takže 32 pro, 2 proti, takže gratuluju k tajemničení. Tak, teď nastoupí volba předsedy, místopředsedy a tajemníka výboru pro výchovu a vzdělávání. Koalice navrhuje za předsedu Petra Prauze. Je ještě jiná nominace? Nominace. Mám tady na nějakém takovém papírku napsáno předseda, zároveň místo předseda Karel Vítek, ale to se přiznám, že jako bych rád na nějakém, ale na normálním formuláři. A chci vidět, jestli to má být jako předseda nebo místo předseda. Formuláře se nepřidělovaly. Formuláře se nepřidělovaly, tak dáváme, co máme. Dobře, takže chcete jako předseda nebo jako místo předseda? Takže buď, když ne předseda, tak jako místo předseda. Aha, dobře. Takže jako druhý kandidát je Karel Vítek. Ještě nějaká nominace? Nominace uzavírám a zeptám se pana Karla Vítka, zda je nominaci přijímá. Ano, přijímám. Tam se Petra Prauze, zda jenom je asi přijímá. Ano, přijímám. Výborně. Takže můžeme přistoupit k volbě. Začneme Karel Vítek. Kdo je pro, proti, zdržel? Takže pro 9, proti 7, zdrželo se 18. Takže pan Karel Vítek nebyl zvolen předsedou výboru pro výchovu a vzdělávání. A teď budeme hlasovat o Petru Prauzovi. Kdo je prosím pro? Takže pro 24, proti 1, zdrželo se 9, takže Petr Kraus byl zvolen předsedou výboru pro výchovu a vzdělávání zastupitelstva městské části. Gratuluju. Tak, budeme volit místopředsedy. Koalice navrhuje Víta Bobisuda. A pak je druhý Karel Vítek, ano. Já nominaci z dítě přijímám, zeptám se Karla Vítka, zda přijímám.
Výborně, takže budeme hlasovat o Karlu Vítkovi. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Takže 11 pro, 3 proti, zdrželo se 20. Takže nebyl přijat, nebyl zvolen pan Karel Vítek. A vrátíme se, nebyl další následně Vít Bobisud, takže budeme volit, kdo je prosím pro. Proti, zdržel. Pro 24, proti 2, zdrželo se 7. Takže děkuju za důvěru a budeme volit tajemníka, tajemníkem komise Jan Šafír za koalici. Ještě jiná nominace, nominace uzavírá, přistoupíme k volbě. Takže kdo je pro, proti, zdržel. Třicet jedna pro, tři proti, takže gratuluju. A poslední výbor pro životní prostředí. Koalice nominuje Ludmilu Tichou. Jsou ještě nějaké další nominace? Nominace končím. Tam se Ludmily Tiché vzali přímá nominaci. Děkuji, přímá. Takže přistoupíme k hlasování. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Takže pro 25, zdrželo se 9, takže gratuluju, paní Ludmila Tichá se stala předsedkyní výboru pro životní prostředí. Přistoupíme k volbě místopředsedy a to je koalice nominuje Pavla Prokeše. Jsou ještě jiné nominace? Nominace uzavírám, táže se pana Pavla Prokeše vzali souhlasí s nominací. Děkuji a přijímám. Děkuji, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro, proti, zdržel. Pro 26, zdrželo se 8, takže Pavel Prokeš byl zvolen místopředsedou výboru pro životní prostředí. Gratuluji. A tajemnicí koalice nominuje Janu Gilíkovou. Jsou ještě jiné nominace? Nominace uzavírám. Přejdeme k hlasování. Kde prosím pro, proti, zdržel. Takže pro 31, zdrželi se 2, nehlasoval 1. Takže také byla zvolena pana Jana Gilíková tajemnicí výboru pro životní prostředí. Děkuji, pane předsedo. Ještě ano, pan Antopecký. Já bych tak chtěl dodat, uznám, že jsem hlasoval pro. Dobře, bude uvedeno do záznamu, že pan Antopecký hlasoval pro. Nicméně nic to nemění na tom samotném výsledku. Děkuji volebnímu výboru za jejich práci. Čili tento bod jsme vyčerpali. Další body je stanovení počtu zastupitelstva dlouhodobě uvolněných pro výkon funkce. Pro volební období 2022-2026 je třeba stanovit počet uvolněných zastupitelů
které funkce budou takto zastávány z paragrafu 89 odstavec B zákona hlavní městské Praze. Navrhuji, aby funkce uvolněných členů zastupitelstva zastávali starosta městské části, všichni čtyři místostarostové a dále členové a členky zastupitelstva pan Michal Drábek, pan Zbyněk Pastrňák, paní Iveta Kvapilová, pan Vít Bobisuk, pan Josef Zobal, paní Ludmila Tichá a pan Tomáš Murňák. Tak to by to bylo celkem 12 osob, je to stejný počet, jako byl v minulém volebním období. Otevírám tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 25, proti 4, zdrželo se 5. Návrh byl přijat. Dalším bodem je ustavení politických klubů, kdy v průběhu volebního období budu jako starosta svolávat v případě potřeby politická grémia a sestavení z politických klubů. Proto v souladu s jednacím řádem navrhuji ustanovit politické kluby a jmenovat jejich zástupce. Prosím mluvčí volebních stran nebo zástupce volebních stran, aby jmenovali zástupce klubů pro celé volební období 2022 až 2026. Samozřejmě i v průběhu se to může měnit. Takže já bych poprosil za ANO 2011, jestli můžete uvést jméno. Za hnutí ANO 2011 byl zvolen předsedou zastupitelského klubu tohoto hnutí pan Michal Drábek. Děkuji. Za ODS je to paní Ludmila Tichá. Poprosím za Praha 13 sobě. Za Prahu 13 sobě Pavel Pozemský. Ano, děkuji. Za SEM 21 pro Prahu 13 bych poprosil pana Vitru. Za klub s názvem SEM 21 a společnost proti developerské výstavě Prokopské mdolí jsem to já, Vítěch Vítra. Děkuji, já jsem nikdy nenaučím, ale to jsem utekl. Za SPD Trikoloru a nezávislé kandidáty pro Prahu 13. Za SPD Trikoloru a nezávislé kandidáty pro Prahu 13 byla zvolena Vladimíra Bondarenková. Za společně pro Prahu 13. Ano, děkuji. Za zelené a Piráty pro Prahu 13. Za zelené a Piráty byl zvolen pan Tomáš Murňák. Ano, pan Tomáš Murňák. Takže zastupitelstvo, tato jména, které zde máme, veme na vědomí hlasování. Takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji, pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem je pověření členů zastupitelstva podpisem doložek k právním úkonům. To je v zásadě podle jsem doložky ve smyslu paragrafu 43 zákona o hlavním městě Praze. Navrhuji, aby podpisem doložky byly pověřeni všichni členové zastupitelstva tohoto zastupitelstva, takže otevírám tu rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat pověření všech zastupitelů. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, proti nikdo, jeden se zdržel, děkuji. Bodem číslo 21 je stanovení paušální částky náhrady ušlé mzdy nebo výdělku do konce kalendářního roku 2022 pro neuvolněné členy zastupitelstva Praha 13, stanovení nejvyšší částky, kterou za poskytnutý kalendářní měsíc a stanovení doby nezbytně nutné výkonu funkce neuvolněného člena zastupitelstva městské části.
Toto vychází ze zákona o hlavním městě Praze, takže je potřeba, abychom my toto schválili. Je to standardní materiál, který schvalujeme každý rok a vychází ze zákona. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Nitra. Dobrý den, pokud je možné, navrhujeme zvýšení doby nezbytně nutné výkonu funkce neuvolněného člena zastupitelstva městské části Praha 13 na 20 za měsíc. Návrh je 10. 20 hodin. Navrhuje 10 hodin, vy navrhujete zvýšit to na 20 hodin. Dobře, to je hlasovatelný návrh, pan zastupitel Budzemský. Jsme chtěli podpořit, nebo já jsem chtěl podpořit za Prahu 13 sobě, je tenhle ten návrh, to je 10 hodin, nám skutečně málo času pro konstruktivní pozici. Takže jsme pro 20 hodin teď. Jo, já jenom bych poprosil, když tak mluvit přímo na ten mikrofon, takhle si hodat ústa, protože je špatně rozumět, ale pochopil jsem, že se připojujete k návrhu na 20 hodin. Jo, já se s tímto návrhem jako předkladatel ztotožňuji, takže můžeme to opravit na 20 hodin, myslím si, že to není problém. Takže budeme hlasovat o vašem společném návrhu, takže o zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Všichni pro, děkuji. Návrh na stanovení měsíčních odměn pro neuvolněné členy zastupitelstva podle výkonu jednotlivých funkcí. Zase jsou tam částky nastaveny podle zákona o hlavním městě. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. A posledním bodem na programu máme rozpočtové provizorium městské části Praha 13 pro rok 2023. Zdůvodní, proč zde je tento materiál, protože vzhledem k tomu, jak vidíme, jak probíhá jednání o zastupitelstvu na hlavním městě, tak my podle zákona můžeme schválit rozpočet, až když je schválen rozpočet hlavního města Prahy. My samozřejmě již náš rozpočet máme v nějakých rysek připravený. Nicméně vypadá to, nebo může se stát, že do konce roku nebude schválen rozpočet hlavního města Prahy, a proto je nutné, abychom měli schváleno, že můžeme pracovat v rozpočtovém provizoriu, který vychází ze zákona, že se jedná o 1/12 schváleného minulého rozpočtu na ten příští rok, čili v našem případě rozpočet roku 2002, zhruba to vychází 1/8 měsíčně, 8% měsíčně toho minulého schváleného rozpočtu, tak, aby bylo možné platit zejména mzdy, nasmlouvané faktury a podobně. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Vítek, pan zastupitel Nitra, pan zastupitel Mucala. Dobrý den, já mám jenom takovou poznámku. Většina z nás, co jinak jsme dostali materiály s tím takzvaným rozpočtem včera nebo předevčírem. Zaujte se na nás, ale já osobně jsem se s tím nedokázal za 24 hodin seznámit, tak to přešlo. Ukládám to za trošku zmateční hlasování, u něčeho, o čem nikdo nic neví. Děkuji. Tady zmatečné hlasování něco jiného. Nicméně chtěl bych říci, že nebývá to zvykem, neradi dáváme materiály na stůl. Mysleli jsme, že do konce roku schválíme rozpočet, nicméně já mám dojem, že legislativní organizační doplní, tak když jsme posílali ten materiál, jenom aby jsme věděli. Ve čtvrtek minulého týdne byl na úřední desce, já se omlouvám za to samozřejmě, že jste to možná měli ve svých schránkách později, ale věřte, že to nebývá pravidlem, a dokonce řekuji, že i zastupitelé, kteří sedí v tomto zastupitelství, i třeba z opozice z minulého volebního období, takže toto skutečně neděláme standardně, a já se za to omlouvám, ale to rozpočtové provizorium je třeba skutečně schválit. A navíc v rozpočtovém provizoriu jako takové v zásadě není možné dělat jakékoliv změny. Pan zastupitel Nitra. Děkuji, bylo v podstatě řečeno. Já jenom chápeme tu nutnost
rozpočtové provizory jako takového, ale v tom materiálu jsou i další částky nad rámec celkového rozpočtového provizora. A my jsou to částky malé, takže my nemůžeme vzhledem k té časové tísni hlasovat pro. Děkuji. Tak já jenom nechám doplnit pana šéfa ekonomického odboru. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Toto rozpočtové provizorium, jak už tady říkal pan starosta, kopíruje jednu dvanáctinu rozpočtu, a to je jedna věc. A druhá věc je, ty částky, které tam jsou uvedeny, to jsou platby, které je nutné zrealizovat v lednu. Pojištění majetku 1 milion korun musíme zaplatit v lednu. Rekonstrukce výtahu v objektu Lípa, která probíhá, budeme platit v lednu. Takže to nejsou žádné vymyšlené částky, to jsou skutečnosti. Jediná možná, která vám může připadat, že je vymyšlená, a zase tomu tak není, a to je ta částka poslední, to je těch 10 milionů, a to je otázka finanční nedostatečnosti, protože pan starosta tady řekl, my nevíme, kdy bude schvalován rozpočet hlavního města Prahy. Na to je vázán rozpočet městské části. A pokud budeme nuceni v průběhu ledna, února, nedej bože března, platit zálohové částky na média, jako je elektrická energie, plyn a teplo, tak proto je tam tato částka. Takže trošku bych se ohradil proti tomu, že ty částky jsou, bych řekl, nekonkrétní. Všechny ty částky jsou konkrétní. Děkuji, pan zastupitel Kudzemský, pak pan zastupitel Lucela. Děkujeme panu tajemníkovi za vysvětlení. Samozřejmě, těšíme se. Děkuji panu tajemníkovi za vysvětlení. Skutečnost je taková, že abychom byli zodpovědní porážili, tak musíme nějakým způsobem nastudovat. Nejsme schopni prostě jako sledat ten okamžik, protože dát to vám konzkuje. Tak jenom vysvětlení, kápeme ty vaše argumenty. Děkuji. Já skutečně jediné, co mohu, je se omluvit za toto, protože sám to nemám na zastupitelstvu hlavního města rád. Určitě mě doplní Tomáš Burňák těch takzvaných červených tisků, které šly na zastupitelstvu hlavního města. Byly někdy desítky, bylo to úplně běžné, já bych nerad, aby to tady na městské části bylo, tak naplnili jsme i literu zákona, nicméně tam ještě zákon neupravuje ani na tom hlavním městě, kdy musí být ten materiál přesně předložen, čili stává se na hlavním městě, tady ne, to opravdu výjimečně, že některé materiály skutečně na stůl. Já chápu vaše argumenty, omlouvám se za to, ale bylo by dobré, abychom tento materiál schválili, protože městská část nemůže v lednu zamknout, zavřít a přestat fungovat. Pan zastupitel Mucalo. Za slovo. K těm částkám, to jsou tam ještě na rámec. Já tomu rozumím, nicméně jsou tam i takové věci, jako například platy zaměstnanců a příslušné odvody. Tak tam si tedy nejsem úplně jist. A určitě bych poprosil pana Maneše, jestli by to upřesnil, protože to mi přijde, že to není nějaká jednorázová částka, která by měla být zaplacena na začátku roku a byla by jaksi výšší po celý, respektive měla by nějakou výšku, která by nebyla uhraditelná z provizoria. A pak bych teda si myslel, že když se tam například na posáčku, na psí exkrementy, tak to jsou věci, které mohly být předpokládány, věděli jsme, kdy budou volby a mohly být součástí rozpočtu a mohly být jaksi nakoupeny z rozpočtu a nemusí být teď takto jak jsem přilepený k tomu provizoru. Nicméně my asi budeme hlasovat pro. A ještě poslední věc. Která se mi teď vykouřila z hlavy. Jo, pardon, tak když tak ještě se pak přihlásím. Děkuji. Prosím ještě pana tajemníka. K těm platům. Jistě víte, že vláda svým nařízením od 1. září 2022 upravila tarify o 10%.
A tyto tarify nebyly v minulém rozpočtu, to znamená, je to nad rámec toho rozpočtu, to znamená nad rámec té jedné dvanáctiny. Proto je tam ta částka uvedena. UMES a odvody. Tak, dále pan zastupitel Nitra. Děkuji za to vysvětlení. Náš názor i přesto trvá. Pro budoucí případy prosím o schválení a spolu setkání předsedů klubu, kdyby se to opakovalo. Děkuji. Děkuji. Legitimní samozřejmě. Tak, jsou nějaké další návrhy, připomínky k tomuto bodu? Nejsou, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Pro 26, nikdo proti 8 se zdrželo, čili končím dnešní zastupitelstvo městské části a dovolte, abych vás všechny pozval zastupitelky a zastupitele k pořízení společné fotografie dnešního zastupitelstva, už to bude organizovat organizační centra administrativní oddělení. Děkuji a těším se na shledanou na další zastupitelstvo.